A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tereza Perknerová. Tereza Perknerová, Čágo Bego, Čágo Belo šílenci. Já to řeknu. Čágo Belo šílenci. No. Tak vás vidím po delší době, ale rád vás vidím. Já moc. A teď jste měla na Slavíkovi, jste vystupovala velmi dobře, že jo? Byla, to vám to šlo byla dobře. Tak doufám, že to i dneska půjde tady u vás dobře. Ne, to tady to nemůže být. Že vám to neskazím. Ne, to nejde, my to nejde. Vystříháme jo. Hodně, když to... Tak jo. A dáte mi vědět, kdybych to třeba kazila? Nedám, ne. Ono to může být tak, že máte pocit, že to kazíte, je to dobrý a obráceně. Odcházelo několik lidí nadšených, než zjistili, že to byla katastrofa. Já jsem to měla minule. Já odcházela úplně nadšená. Jo. A maminka mi pak volala a říkala, tyjo, Terezo, to vůbec nebyla ty. Ale to je maminka, to je jako velmi blízký člověk. Ne, já jsem se pak podívala. Jo. To jsem nebyla, já. Ne, tak já se na sebe nedívám vůbec, ale bylo tady pár lidí, kteří odcházeli a říkali, já myslím, že velice dobrý, ne? A já jsem si říkal, no uvidíme, no. A já bych si přála, aby to zítra bylo dobrý, teda. Jo, no a co byste pro to chtěla udělat, jako? Co můžu, pane Krauzi, ono se to nedá tlačit, nedá, úplně nějak, no. Nedá. Ale tak my jsme se tady už viděli párkrát, taky jsme vlastně kolegové. Vy jste teď dělala nějaký dobrodějný pořad, že jo? Ano. No, to... já jsem vypadl z toho dobra úplně, jo. Protože oni ho dělají všichni, tak já už dobro nedělám. Ne, protože je toho moc, že jo. Ale vy jste dělala takový... Ale já to dělám dobře docela. Já vím, ještě jsem tady nezažil někoho, že by řekl, to je šmelina, to neberte vážně. No. Ale vám to věřím taky, protože vy máte trošku jinou zkušenost. A to jste dělala na konkurenční stanici, že jo. Ano. A vy jste tam vybrali nějaký peníze, ne? A my jsme vybírali peníze třeba, když jsme potřebovali na nějaký konkrétní díl někomu... Pomoc. Pomoc, přesně tak. A že mě jste nezavolali, já bych potřeboval taky pár věcí opravit třeba. A nebo proč jste se nepřihlásil, pane Krauzi? Já jsem zvyklý, že ale mě zavolali. Ale číslo na mě máte? Mám, no. No tak já... Jste se styděl. Já já nemám tak přehled o těch pořadech taky. Ale ne, tak je pravda, že ten byl aspoň konkrétní a ano. Bylo to tam vidět, ne? Ano. Jo? A hlavně si myslím, že to mělo i smysl pro ty rodiny, že se o ně někdo zajímá. Já vím, ale to, že se o ně někdo zajímá, jsou rodiny, které nechtějí, aby se o ně někdo zajímal. Tyhle ano. Ale tak vy máte takovou dramatickou zkušenost, to už jsme tady kdysi probírali, že jo. U vás je zajímavý, že vy máte součástí té historie, že jste teda byla na drogách, ale pak bylo na drogách dalších asi 300 lidí, o kterých se to ví, ale akorát se o tom nemluví, že jo. Tak jste to trošku odskákala, bych řekl, za jiný, ne? Tak byla jsem takový průkopník, obětní jako beránek, ale vy jste ke mně se choval hrozně slušně a to se mi, to vám nikdy nezapomenu, pane Krauzi. No tak já to beru, že to je nehoda, která se může přihodit. Ano. A trošku jsem teda doufala, že dneska třeba se k tomu nebudeme vracet, ale... Ale můžem, jako. Ne, ale můžem, tak počkejte, jako, to se tak v životě stane, že něco je vaší součástí. A já vím, a teď se na tom zaseknem, no. Ale ty si myslíte, že jste v nějakým Pergner show, nebo co? To já už se, já se na tom nezaseknu tady, tak já mám takový krátký speech, no. Tak jo. Že člověk je s něčím spojený a je vždycky divný, když o tom nemluví, je to horší, než když k tomu řekne třeba takovýhle prostý věty, jako vy teď, že zas to budeme probírat. My to probírat nebudeme, tam není co probírat, to bylo, už to není, ne? No. Co? No. Co? Ano. No. Nebo máte s sebou něco? Ne. Na přímou otázku, přímá odpověď. Co pak? Nemám. No, ale ne, tak teď je to taky už tolik let přece. Je, no, už tak, 20, no. No, prosím vás, tak druhá věc, já si myslím, že stejně od toho Čágo Belo šílenci, to byla ta hitparáda, že vlastně od té doby, pak jste dělali ty Vyvolený, to bylo taky dobrý, ale že vám nenašli teď takový pořad, který by pro vás byl dobrý, ale možná teď, jak vás vidějí na Slavíkovi, že něco trkne. A jaký byste myslel, že by mi slušel? No něco víc než tohle dobro, jako to dobro je takový, jako víte co. A vy ho úplně negujete, to dobro? No neguju, ne. Tak cesta do pekel je vždycky dlážděná dobrými úmysly.
A já u toho dobra dávám vždycky velký pozor, jestli je není podezřelý nebo falešný, což je tak asi 80%. Ale u mě jste říkal, že... U vás ne, no, tak to říkám každému hostovi tady takhle. A jak jinak to jde dobrý? A to jsme měli minule taky. No? Dobrý, pane Krause, dobrý. Co by vás tak zajímalo? No tak vztahy a tak, jestli to všechno klape nějak, přijatelně, jako... No, jde to, jako, no ta... Já jsem pořád se stejným partnerem. Ne, no, což je obdivodný. Kolik let už? Tyjo, 16, 17, Ježišmarja, no tak to už... Co? To už je hodně, no. No, už se jako známe, no. To už člověk má pocit, že dřív, než se narodil, už spolu chodili. No. No ne, tak to, ale je taky jeden z parametrů, který ukazuje, jak jste se výborně z těch šlamastik všech probrala a vybrala, že jo? Stabilita. No, ale tak trošku... Já jsem věděla, že se mám mít. Jo. Já jsem to tušila. Trošku mě překvapuje. Nabíjející, no. Ne, trošku mě překvapuje, že nemáte ten koncept, co byste tak chtěla, protože, abych vám řekl pravdu, pokud to nevíte vy, nikdo druhý to líp vědět nemůže. No, oni mi ale řekli právě, když mi volali od vás, tak říkali, ať nemluvím o tom, co dělám jinde. Ale to dělám, je kvůli tomu, že nemůžete jmenovat ty stanice konkurenční, protože to je blbý, že jo? Já pracuju na krásném projektu. Jo, teď. U konkurence, jo. Mm-hmm. A o čem to je? Pane Krauzi, je to dobro. Zase dobro. Je to dobro. Tak vy budete taková Matka Teresa televizní. Ne. to je koncept, no. Jo? Tady je dobré. Ale na to si dejte pozor, to pak i v civilu, když půjdete, tak to je Tereza, tak a ještě máte to jméno. Aby to nebyla past totiž. No to je past. By mohla být past. No, tak... Dám si pozor, děkuju. Nepočkejte, to jako oni jsou v tomhle profesionálové. Já takhle potkal plačící paní na ulici před domem, že jí zemřela dcera. A usedavě plakala a jí rovnou dal tisícovku, abych ji aspoň trochu utěšil. A přišel jsem domů a říkal jsem to Ivance, abych ukázal, jak jsem dobrý. A ona říkala, brečela, takovým klobouku možná jde tam. A ty jsem dala včera taky 1000. No. No tak ono na dobro se musí dávat velký pozor. Ne, to je rovnováha. Jak rovnováha? To je rovnováha, no tak když je něco dobrýho, tak musí přijít něco... No ale tak vy chystáte zase nějaký dobro, jo? Ano. A jako kam je to směrovaný? Já bych řekla na mezilidské vztahy. Ano, pro všechny potřebné. Mhm. Ne, jste řekl rozdíl. No, tak jsme částečně v modlitbě už. Už jsme v modlitbě. Pro všechny potřebné. Všichni hromadně, ano. Je to, já bych spíš řekla, že je to o prázdných místech ve vašem životě, kterým může mít každý z nás. To může, o otázkách, na které jsme si nedovedli odpovědět, protože nám chyběly důležité informace. No, dobře. A něco pro lidi byste nechtěla dělat? A co? Něco tak... takového normálního pro běžný lidi, co jsou napůl šťastný, napůl nešťastný. Ale to je pro tyhle všechny ty, co chodí na vás taky. No to jsou normální lidi vlastně, no. No. To všichni máme prázdná místa, všichni máme pár otázek, na které je to pro lidi. Jsme si nedokázali odpovědět. Pak máme v sobě i několik vykřičníků, které nemáme kde vykřičet. Vykřič. A tak dále, ale všechno jsou to floskule, které můžete říct o každém. No a my je budeme naplňovat. A tak vydejte příklad jedný náplně. Takový, ale to vystřihneme. Ne, nevystřihneme. Jedno prázdné místo, jak ho vyplním. No to já právě nevím, jestli to můžu říct. Můžete, no to když no tady to jo, ale jako... No tady jo. Jo. No, než to bude nějaký rozvrtný, tak to vypálíme, no, ale my to dáváme do toho, co jste neviděli, tady pak je vidět všechno. No právě. No. Někdy lidi koukají víc na to, co jste neviděli, než na to, co tam bylo. No já vím. No a co chcete, jako jak to prázdné místo třeba byste vyplnila? Ne. Já mám taky pár prázdných. To jsou třeba lidi, já to nemůžu říct, no. Jak to? No nemůžu to ještě říct. A jak to nemůžete říct? No protože to ještě Nova jako nepovolila. Proč říkáte Nova, to tady neříkejte. Já vám vyletí všechno, co jste říkala. Protože já vás mám ráda a teď bych to tady všechno řekla. Ale já vás mám taky řeknou, rád, paní ale teď, Brnová, jak jste řekla jste Nova, tak posledních 10 minut je celý pryč. No, to jsem právě chtěla, no. No. Takže Nova. No, bylo by. Podívejte, já vám na to v rámci takový nezávazný diskuse můžu říct, že by bylo prima, kdybyste nám řekla. Nebude to na Nově a bude to prima. No dobře, ale řekněte mi A nějaký... já vím, jak na vás teď, to kouzelné slovo. Nova, no.
Takže vlastně kdykoliv má někdo pocit, že třeba jako řekl něco... Ale vy nevíte, jak co my umíme, my ty nové vyndáme jen to nová. Vy budete mít vadu řeči, ale jinak to tam zůstane. Ale... To bude potěšení. Kdybych měla vadu řeči, tak by mě mohla čekat i jako veliká budoucnost. Jak to? No to tak bývá. No. Prosím vás, jak jste na to přišla? Ne, necháme toho, nová. Nová. Ne. No tady já byl pípance. Píp, ano, píp. Ano. My to střídáme, pípance a výstřih. Viděla, jak vás to zajímalo hned. No, ne, ale tak já myslel, že mi řeknete něco konkrétního, když mi řeknete, že mám... Nemůžu, pane Krause, já bych ráda, ale opravdu to dobře, nemohu. Ale... No. Nemohu já bych říct, ráda, no. Dobře, ale tak mě řekněte nějaký případ takový lidský, no. Který by spadal do téhle kategorie bílejch míst nebo nezodpovězených otázek. Ruud, slyšíš to, jo? No, my jsme dneska byli právě natáčet jeden takový krásný příběh. Tak, kdybych vám ho odvyprávila. Ne, tak to mě tak... neříkejte, to ne, no. To už by se na to lidi... No. A máte vy v sobě nějakou nezodpovězenou otázku, abych vám ji rád zodpověděl? Tak jo. No, tak dobře. Mě by, pane Krause, zajímalo. No. Co si o mě myslíte? Ale má jako bez žertu, ne? Abyste začal vtipkovat. Já, jako kdybyste takhle, mi to... Já vám to nemůžu říct. No. Já vím, prima, no. Protože by to třeba nebylo prima. Ano. Jasně. Já mám o vás jen moc dobrý mínění, to víte už od minule. Tak vidíte, že jo. No to máte nezodpovězenou otázku, když jsem vám to říkal minule. No tady... já jsem chtěla vidět, jestli se po letech něco... Nezměnilo, ale tady vidíte, tak. Čemu vy říkáte nezodpovězená otázka. Ano. Si necháváte ano. Mastit hlavu lichotkama, prostě to je... Ano, no, no. Já jsem dneska jsem trošku, je to pravda, no. Dneska jsem sem trošku přišla. Ne, ale já myslel třeba, že bych vám mohl dohodit nějaký případy, rozumíte, že se vám někdo ano. Obrátí a řeknu, já dobro, ne, ale Tereza to dělá, ona prima to nedělá, ale dělá to Tereza. No, a řeknu, kde to Tereza dělá a dohodím vám nějaký nezbavím, případ. To se prostě nezbavím tohle. Jak to? No. No tak teď jste to dělala takový pořád, jo? Čili jak dlouho jste to dělala? Čtyři roky. Čtyři roky, dobra. No. Prosím vás, a myslete na to, že by bylo dobrý si sama něco vymyslet, jo? A s kým byste se ráda bavila? To je první otázka. No takhle, pokud... Tady jste oslovila hned celý divadlo a šla byste se... No a divadlo mlčelo. No to je normální, ne? No, ne, to tady, není normální. Začnou odpovídat ty lidi. No. No ale s kým byste se ráda bavila? S kým byste se ráda bavila? Jako ze známých lidí? Ne, ze známých, jako typově. S obyčejnýma lidma. No, s obyčejnýma lidma, který mají bílá místa, některý nezapomíná. Ne, nemusí mít, takhle nemusí mít bílá místa. Nemusí. Ne, nemusí mít bílá místa. S obyčejnýma lidma, o životě. A o životě, kdybyste se chtěla bavit, jaká část života by to byla? Jako? Přechod. Přechod. Čili to je takový pořad jako... Pro pokročilý už. Ale to jste jako úplně jako zvážnil. Zvážnil, tak já už jsem přešel, mě to je jedno, ale... Ono je to teď móda, všude. Já právě vím. No, to se podíváte no. I na západní novina všude. Mám menopauzu a je tam vykřičník a tak dále, ale je to takovej trend, který si myslím je divnej něčím. Je, já to chápu jako intimní věc. Takže, no intimní věc, no, ale tak to byste vedla takovýhle intimní, no ale ta paní odešla. Ne, to já. No, víte proč? Tu jste trefila hned, jak jste řekla. A to je proto. To je paráda no. S váma. No? No, to je blbý, no. Ta má čerstvě tento, aby myslíte, to tady... Že se vrátí? Nevrátí. Mám pro ní jít? Nechoďte. Ona si jde po svým přechodu sama. No, tak to už je mi jasný, tohle úplně vypíchnete, no. No jak vypíchneme tohle? Mi to nikdo neudělal leta. Tohle mi to nikdo leta neudělal. Mě ve snu nenapadlo, že mi takhle odpovíte, to bych se takhle blbě neptal. Ale mě to taky vůbec nenapadlo, proč jsem to jako... A ještě nevím, o čem byste se bavila jako pořád? No. O přechodu. To bude kravina. Jako kam chtějí přejít, no. Nebo co? Jako... No máte pravdu, samozřejmě. No. To je hrozně, mě to taky malinko sejmulo.
A já vás toho... taky vypadáte. Já z toho mám... Vypadáte přešle jako. No já z toho mám úplně špatný pocit teď, no, jo. Jo, to radši necháme. Já jsem přecitlivěla z toho úplně. No tady jste vyštípala divačku, hele, na kterou jsme letali. Tereza Pergnerová.